No tak já vás vítám u svého nového single playeru. Bude to survival, takže si sem napíšu i o YouTube 2. Ne, 3, ne, 2. Nenechám si tady survival, protože to je teda hardcore se tam nedám, protože to je na nic. A Word si dám i o YouTube nějaké čísla, to je jedno. Default a to je všechno. Takže dám create new world a už se mi to generuje. Teďka ještě to nabíhá. Tak to nabíhá. To je nějaký pomalý teďka. To je doba. No dobrý, takže jsem tady. Mám to trošku lagy, ale to mi nevadí zatím. No, tak jsme si vygenerovali nějaký divný svět, což se mi zase tak moc nelíbí, ale ještě, že mám to race minimap, protože to je fakt výhodný mod. Díky němu vidím, jo, je to tam normální biom z 1, 2, teda z 1, jedničky a tak, ještě předtím. To miluju tyhle biomy, protože tam je dobrý dřevo, ale chybí mi v těch biomech to tmavý, to je nádherný, to je pro mě asi nejhezčí dřevo. No a pak ještě to břízový není moc špatný, ale to je zase takový jako divný, no. Co se stalo? Dobrý, to ne, tam se nemám zapít. Takže tady jsem natěžil nějaké dřevo, to by zatím mohlo stačit. Tady je písek, to si taky radši vezmu na cesty. Spím trošku, tam má nějaký zombík, nebo co to je ta noha. No a najdu si jenom místo na domeček a to bude konec tohohle prvního dílu asi. Možná si postavit základ třeba, to je jedno. No tak já někde něco najdu, to trošku se mi to seká. Moment, já se podívám teďka, jak se to spouští. Shift a F3? Shift a F3? Ne. F3.